Ahoj, vítám vás u dnešního videjka ze Star Stable. Po strašně dlouhý době mě můžete vidět natáčet na manuele. A to z toho důvodu, že potřebuju natočit něco, co už mám na Němcích hotový. Dneska se zaměříme na úkoly s koníkama tady ve Dale. Protože se mě už hodně z vás ptalo, kam máte koníky doprovodit, když vás následují, a tak dále. Takže dneska si tady splníme společně všechny kvesty s koníkama které vás vlastně následně zavedou k prodejům, kde jsou koníci ve slavě. Ještě než ale začneme, tak tady doháním resty, který jsem měla i jak na Instagramu, tak i v komentářích od posledních, nevím kolika videí, já jsem měla pár videí předtučených, takže proto zdravím všechny až teďkon. Mám tu pár pozdravů, takže v první řadě bych chtěla pozdravit Amy, která psala, panebože, už minulý měsíc, já se strašně omlouvám, já na ten Instagram. No, teď jsem zase začala chodit, abych nahnala resty a odepisovala, jo. Ale dlouho jsem tam, fakt dlouho jsem tam nebyla. A dokonce jsem některým odepisovala že děkuju za přání k narozeninám, jo, takže až takhle, takovýhle průser to byl, prosím vás. Pokud si vás někdy nevšimnu, uh, jo, tak není to tím, že bych vás nechtěla pozdravit, je to tím, že jsem prostě ignorantský prase a dlouho jsem nebyla buď na Instagramu, anebo si toho třeba v komentářích nevšimnu, takže v první řadě zdravím Amy, která měla narozeniny a chtěla bych jí také dodatečně alespoň popřát všechno nejlepší. Doufám, že se narozky vydařily a Strašně se omlouvám. Dále bych chtěla pozdravit Kačku Lenču, která je na Star Stable jako Kvin a Marky. Takže já vás strašně zdravím, omlouvám se, že s takovým spožděním u některých a my se vrhneme na koníky. Tak, to byl hodně dlouhý uh, úvod. <laughs> A uh, k tomu, aby se nám odemknuli kvesty na koníky, tak si musíme za světýlka poodemikat vlastně tuhle z tu řadu. Jsou to všechny ty vykřičníky, které tu vidíte. A já jsem si je teda poodemykala už o, o víkendu s kamarádkou, jsme tu lítali a dělali světýlka, takže to mám už odemčený, připravený, ale ke vesty jsem si ještě nebrala. Takže teďkon se v první řadě přesuneme na Pat of Vimsy. Pokud to říkám správně, měl by to být uh, tento, takže vezmeme si u něj první quest. Můžete si všimnout, že to dává naprosto luxusní Expy. Dneska tady společně uděláme 24. level, který už Manuela měla dávno mít, ale tím, jak jsem nehrála rok. Tak jsem neplnila ani eventy a neměla jsem expy ani z těchto těch věcí. Takže dneska tak jako trošku opožděně uděláme level spolu. Máme tady najít Hemeru a Anteju, který se schová, nebo Hemeru nebo Anteju, ne obě, který, kteří se někde schovávají po lesích. Takže vezmeme quest, přesuneme se teda do lesů, a máme tady buď jedno, jednu bublinku nebo druhou, takže tohle je ještě snadný, jednoduchý, to zvládne každý jít podle těch, těch značení. Tak, tam si můžete všimnout, že už je jedna z nich, teď nevím, jestli to je Antea nebo Hemera, vůbec nevím. A ona by teďko měla utíct, když se přiblížíme... Ano, utekla. Takže teď vlastně se vrátíme tak a odevzdáme mu quest a vezmeme si rovnou pokračování, protože ona to je taková linka. Podle toho, kolikát, kolik těch, těch vykřičníčků v tom kameni odemknete, tolik dostanete questů. A jdeme splnit teda druhý quest. Tak, odevzdáme a vezmeme si další questík. Tak, teďko zase dostaneme expi pro koníka, protože opět máme jít do lesa a Hemeru nebo Anteju znovu najít. Tak, ta se tu prochází a teďkon může nastat takový problém pro některý, kteří třeba ještě nehráli Vánoční vesničku. Takže teďkon vlastně uh, budeme se muset přiblížit ke koníkovi. Ale abychom ji nevyplašili, tak musíme se sednout a můžeme běhat, jak si můžete všimnout, je nad ní buď červená anebo zelená. A když je zelená, tak můžeme běhat a když je červená, tak musíme stát nebo se začne naplňovat tahle lišta a když se naplní, tak koníku teče. Tak a teď jsme už v blízkosti, už na ní došáhneme, takže ji takhle pomazlíme. A ona tím, že vlastně jsme si získali její důvěru, tak se proměnila v magickou verzi a odchází pryč. Tak v tomto uh, okamžik v tomto okamžik, jsme quest splnili a vracíme se za Reinašem, abychom si vzali další quest. Tak jsme zpět a tady si to zase vykecáme. Tohle to je vždycky jen takový jako vykecávací quest potom tom hlavním questu s těma koníkama. A vezmeme si další pokračování. Teď, pokud se nepletu, by jsme jí... Ano, ano, tady to je přímo i napsané já, já jsem si to minule nečetla, taky jsem jako chvilku nevěděla, co dělat. Tu za mnou běhala a splnila se mi, až když jsem jakoby uh, si tady dělala svoje věci a čirou náhodou se mi to po podařilo splnit. jo uh, Máme zase najít Hemeru nebo Anteju v lese a máme s ní běžet skrz uh, to nahrabané listí. Takže quest vezmeme a půjdeme zase pro ní, abychom si to ukázali. Tak, teď kon za ní přijedeme, a ona nás bude následovat. Klikneme. Tak. A když pojedeme, tak ona by měla za náma. Yes. No a v tuto chvíli musíme najít nějakou tu hromádku nahrabaného listí. Hele, tady máme první hromádku. Takže. I prostě projedeme a můžete si všimnout, že úkol je automaticky splněný. Jo, ona zmizela a my zase musíme za Rejnašem. Jo, tak. E je to tady, je to tady, máme 24. level a popovídáme si opět s Rejnašem a máme je zase najít a potom o tom reportnout. Takže jdeme zpátky. Tak, tady by to mělo být. Tak, už přichází a teď by se měl zobrazit ten druhý koník ještě. Ano, je tam. Je tam, je tam. Vůbec nevím, co to mám za obláčky kolem sebe. <laughs> Jestli moje postavička je dla fazola nebo něco takového, Vůbec nevím. Tak a tady teď v tuto chvíli necháme hezky se k sobě tulit a přesuneme se zpátky za rejnašem. Tak jsme tu. Odevzdáme to. A... Můžete si všimnout, že se hnedka za ním objevily. Tak... Takhle tady ti koníci budou už jo, nastálo, nepsali o tom, že by tu byly třeba nějakou jako dočasnou dobu, takže měly by tu být nastálo, stojí teda 450 starcoinů a můžete si je tu potom prohlédnout. Já vám je takhle ještě ukážu, kdyby to nikdo neměl odemčené a třeba ty koníky prošvihl předtím, protože třeba začal hrát až teď kon a tu je vlastně ještě Hemera, která teda vypadá takto a takto. Koníci nadále zůstanou v lesích, budou si tam projíždět, takže si je můžete různě vyfotit. No a potom tady ke, ke koníkům jsou i mazlíčci, kteří teda stojí i světýlka, takže to jsem ani netušila, protože jak jsem je na... Němcích měla koupený a nezobrazovali se mi, tak jsem nevěděla, kolik stojí. Takže tisíc světílek stojí jedna lištička. Ty lištičky si pozor, musíte odemknout zvlášť, není to automaticky ke koníkům. Uh, ty lištičky jsou až tady na pátém levelu, jo? takže musíte uh, poodemykat ty předchozí levely podle toho, jak budete chtít, protože potřebujete vždycky určitý počet v tom levelu, aby se vám odemkl další level. A takhle teda jsou koníci a mazlíčci. Tak, teď se přesuneme tadyhle na koníky z runologie. Opět vezmeme kvestík a opět zajdeme do lesa podívat se, jak koníci vypadají. Tady někde by se měl procházet. A ah, tady, tady, tady. A akorát ho teda máme za kamenem, takže to nemáme tak hezky jako na videu. Ale když se přiblížíme, tak nám uteče. No tak ten se s tím fakt jako nemazlí. <laughs> ten to vůbec jako neřešil. Ten se vyplašil tak, že tyjo, mu bylo úplně jedno, kudy poběží. Tak jsme zpátky, odevzdáme a vezmeme hnedka další kvestík. Tak a úplně stejně, jako tomu bylo u Antej s Hemerou, teď budeme se pomalu přibližovat ke koníkovi, abychom ho pohladili a získali si tak jeho důvěru. Tak a tady někde už by měl být, asi za kopečkem předpokládám, no tak to teda pěkně špatně se mi uh, tady bude vyšlapovat cestička. Tak, zelená, Hele, ti koníci jsou dneska nějací klidní. Tady ho rovnou... Po... Eh, no, tak to byl fakt moc pěkný záběr. No, nebudu nebudu to, to, nebudu to komentovat. A ještě jde na místě, že jo? No, jako nějakým způsobem pomalím se uh, posouvá, ale... Ale OK. Hlavní je, že máme quest splněný. Ježiš, tady je to strašně prudký. Tak, opět kvestík odevzdáme, vezmeme si opět další a opět se přesuneme za koníkem a teďko nás už potom bude následovat. Já tady zase dám Baby Bell Level. Jo, máme stabilizovat runestone s tím koníkem. Takže opět se to píše, důležitý je opravdu některý ty kvesty číst, protože ono se to fakt jako doslova píše, jo, co máte dělat. A teď teda máme koníka, protože je to z runologie koník zavést k tomu runstonu. Tak, já jsem si ho teda nechala navést k tady z tomu runstonu. Pokud jich máte odemčených víc, to se taky ovlivňuje v tom kameni, tak můžete k jakémukoliv, já jsem si ho zavedla sem, protože stejně sem a potom ten quest půjdu splnit, že ano. Takže tady se na to klikneme a dáme si teda, dáme si asi very hard, když už jsem tady, tak ať mám ty světýlka. A spolu s tím koníkem teď musíme poplnit vlastně ty, tady ten jeden, ten tamhle jsou vlnky. A C a spirála, spirála je tady vlevo. Ano, už to znám z paměti, už se mi o tom i zdá. <laughs> Tak, a máme splněno. Koník zmizel, a my to můžeme odevzdat. A máme tady teda poslední kvestík, který nám zase koníky zpřístupní. Tak, a tady někde nahoře v těch kopečkách by měli být. Ano, tady, tady, tady. Tak, opět jsem jedla fazole, očividně. A už přichází i druhý fešák. Tady to je tak strašně hezky udělaný. Tohle co se mi, tyhle si se mi fakt strašně líbí. Je to hrozně hezký. až teda tu chybu. Ale tady ta chyba nebyla, když to přišlo do hry, takže to se muselo stát jako nově někdy. <laughs> Ach jo. Tak, jsme zpátky u Jade, kvestíky odevzdáme a koníci se nám tady zpřístupní opět do prodeje. Tak, opět jsou hned ní, takže nebudete mít problém je hledat. A když si je zase prohlédneme, tak takhle teda vypadá Ernis. No a takhle vypadá Petra. Zrovna udělali jedinou mm, pěknou animaci tou hlavou. Koníci teda stojí 450 Starcoinů, stejně jako Antea s Hemerou a tady na těchto, těch dvou kamenech, pokud se nepletu, by měly být jejich mazlíčci, který teda ještě odemčený nemám. Jo, můžeme si to tady i zkontrolovat, můžete si všimnout, že nemám odemčený mazlíčky. Takže jakmile odemknete tady len z tu bublinku, tak se vám odemknou králíčci. Tak, to by bylo z runologie a teď se přesuneme na poslední cestu a tou je cesta země. Tak, Gaja nám dá zase takový ten první kvestík, ve kterém koníky najdeme a Stejně jako u těch předchozích nám koníci utečou. Tentokrát teda jdeme do jiné části lesa, takže tady přejdeme přes vodu. No a tady někde by se... A tam už se prochází. Tam už se prochází hanami, my myslím, že to je. Tak, odevzdáme vezmeme hnedka další kvestík, ať to odsejpá. Ono je to vlastně u všech těch koní úplně stejný, jen teda s tím rozdílem, že vždycky každý ten koník potom od toho konkrétního úkolu má jinou tu aktivitu. Někdy chodí i tady nahoru, takže možná budeme mít štěstí a jo. Mě tady kuň zase netrpělivě poskakuje. <laughs> Tak, červená, nechodit, zelená, jdeme, zelená, červená. A vidíte, teď už se to i hezky konečně načetlo, vzpamatovalo se to a můžete si všimnout, že když jsem běžela na červenou, tak se ta lišta doplnila. Takže pozor na to, pokud se naplní celá, tak já na toho vola nemůžu kliknout. A už, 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 koník získal důvěru, já jsem mu pohladila v oko, a změnil se a odchází. Opět se vrátíme a bude následovat questík, který je trošku odlišný od těch ostatních. Já jsem si teď nepřečetla ten quest, ale v quest logu koukám, že je to opět psáno: máme najít hanami nebo Birkira ve v lese a máme s ním zasadit semínko na zahradě. Ho přeokecáme, aby šel za náma. Výborně funguje, tak se přesuneme na zahrádku, kde spolu zasadíme nějakou tu kytičku. Videjko ohledně kytiček už jsem točila, takže pokud jste tu úplně nově na mém kanále, tak tohle z videjko už taky najdete, poměrně čerstvý je to videjko, takže trošičku poskrolujete a budete tam. Ale jinak je i v playlistu pomocných videí a návodů, takže tam to najdete, když tak tak, tady se přesuneme kolem Gaji na zahrádku a já si tady zasadím první záhonek. Tady dám flax, ono to bude teda stačit na úkol, ale rychle si sem ještě plácnu heřmánek a delší flax, aby se mi tu roubovala kytíčka. A koník teda zmizel a my už tady jenom teda odevzdáme quest Gaje. Poslední questík, který nás čeká, je opět jejich setkání takže se tam ještě přesuneme, ať to máme hezky kompletní na tom videjku. A ježiši Kriste, koníky si potom prohlédneme v prodeji. Tak, už jsme tady, už jsme tady, už jsme tady a přichází nám Birkir. A tamhle přichází Hanami. No jo, pojďte fešáci, pojďte opět přiletím. Nastartovala jsem a při... A jich tak. No a teď už nám nezbývá nic jiného, než si s koníkama rozloučit a uh, odevzdat poslední kvestík. Tak, jsme tady. A koníky nám teď teda zpřístupní. No a já jsem teda v polovině do levelu 25. Je to šílený ty expě klítaj, ale teda jsem za to fakt ráda. No a koníky najdeme hnedka tady před zahrádkou. Tady je teda Birkýr, který vypadá teda v reálné formě takto. A Hanami, která vypadá v reálné formě takto. Takže to jsou teda koníci. Mazlíčky k ním opět nemám odemčený, ale ty by měly být, myslím, že tady na tom uh, koření. Takže zase si je musíte odemknout zvlášť. No a já se s váma teda takhle pohledem na naše koníky rozloučím. Z dnešního videjka je to všechno. Pokud byste měli s něčím ještě problém a měli byste zájem o nějaké videjko, které by mohlo pomoct, tak určitě napište do komentáře. No, já doufám, že vám videjko pomohlo. Budu ráda, když dáte vědět lajkem a komentářem. A pokud ještě nemáte odběr a chtěli byste mě podpořit, tak budu strašně ráda. Já moc krát za zhlednutí, mějte se krásně, užívejte si den, ahoj.